Zkusíme místní specialitu, čapáty a karak. Nejdřív čapáty. To je asi něco jako palačí. Inside is Nutella. It's good, the dough. Trošku mě to připomíná jako listový těsto, ale takový víc vysušený. Mají víc druhů, buď to si můžete koupit to úplně holý, bez náplně, nebo s nějakým sýrem, s medem. Dobrý, karak. Nevíme, jestli je to čaj nebo kafe. Vypadá to jako kafe, ale napsali, že je to čaj, tak uvidíme. Ale voní to jako matcha, takže to bude asi čaj. It's good. It's good? Yeah. Výborný. A můžete to zkusit v restauraci jménem Daily Chepnu. Nevím, jestli to vyslovuji správně. Karak je za 12 riálů a tady to čapáty stálo 22 riál. asi 22. A jeden riál je 5 korun, takže si to spočítejte.